Tak, vážení přátelé, já vás zdravím, tady David, Auto Auta, a já vás vítám tady u dnešního dovozu, u Toyoty Yaris. A než vám o ním povím víc, tak začnu zase kontaktem. Takže, jak jsem říkal, jmenuji se David, vozím pro vás auta, dovoz aut 777-02-8881 a najdete mě třeba na webu autoauta.cz, na YouTubeku autoauta.cz a tak dále. Já jsem tady zastavil v takovém pěkném prostředí. Jsme tady na Broumovsku, na konci světa, dá se říct. Předem se omlouvám za to, že tady občas asi foukne vítr, snažil jsem se najít závětří, tak snad se nám to podaří, uvidíme. Jsme tady u takové staré pošty, nevím, možná i funguje ještě, nevím, uvidíte ji za chvíli na záběru. Ale půjdeme k věci. Takhle si prohlídneme tady to auto, je to rok 2015, je to benzínový Yaris s motorem 1,33, 73 kW, benzín samozřejmě. Tak, tady takhle schválně kousek jdu dál, abych vám ukázal tu poštu, je to zajímavý barák, zajímavá stavba, ale jdeme zpátky k našemu Yarisu. Zadání znělo, auto pro paní, který pán chtěl udělat radost manžel, takže něco malýho, něco, co nebude žrát, něco, co se nebude sypat. Takže tohle to bylo zadání a my jsme ho splnili tímhle tím stylem. Auto má najetý kousek přes 30 tisíc, jak jsem říkal, je to 2015, takže hodně zánovní auto. S minimem nějakých poškození, kosmetických vad, je to hodně pěkný, hodně čistý auto. Já osobně jsem tam toho našel úplně minimum, tady vám třeba ukážu. Vepředu na nárazníku, když tady půjdeme na tady tu hranu, tak vlastně můj prst versus tady to je otěrka takhle. Takže já nevím, 2 mm. Takhle v detailu takový škrábaneček, ono to ani nezaostří na tom. Všude jinde, když to takhle půjdeme třeba po těch hranách nebo tak, tak to je většinou špína, to jsou kapky zaschlí tady to. Protože já ty auta nemeju, to asi už všichni z mých minulých videí víte, vidíte, jak ty auta prostě vypadají, takhle to je reál. Takže můžeme jít takhle po tom autě, já vám takhle ukážu podběhy, že to opravdu tam je špína, není to mytý. Takhle se podíváme, má to tyhle ty šedivý kola, pěkný, kouřový. Tadyhle zas, co se týče kosmetiky, tak jsou tady tyhle vlásenkový škrábanečky od nějakých nechtů, prstínků, klíčů, nevím. Ale to je takhle tady na plice. Tady to možná ani nebude vidět, tady to je hodně malinká, ty, když se na to člověk zaměří. Tamhle, když teda půjdeme takhle zvenku, folie protikamínková, originál. Tamhle vlezeme dovnitř, tak to takhle proběhneme, to je zase podběh tady na straně od nádrže, od řidiče nebo za řidičem. Tadyhle ze zadu, takhle oddálím, se můžu podívat. Tadyhle opět folie. Tadyhle pohled zase na ten podběh, jinak tam je štítný šroub, který ještě nestih ani zrezatět. Na druhé straně nebyl tak vidět, protože tam je sluníčko, nám svítí. No, tamhle jsem vám chtěl ukázat záběr na výfuk, který třeba tadyhle spojka výfuku, která taky ještě nestihla chytnout lišku. Přitom tady ty části rznou první, že jo, na autě vždycky, to všichni víme. Jo, tamhle taky výfuk je vidět v dálce. No, jestli, když to takhle udělám, jestli tam něco uvidíte. Takhle. Tady jsem vlastně říkal tu folii už. A takhle ještě poslední podběh. Pardon. Tady to je vyplastovaný už potom. Máte tyhle ty šedivý kola, ale jsou docela pěkný. Není to, že by to bylo nějaký orvaný. Si vidíte tady proti tomu sluníčku trochu něco, že vypadají slušně. Celý kolem dokola, samozřejmě originál, jsou na tom letní gumy, vzorek odhadem 6-7 mm, takže ještě použitelný, jak jsem říkal, není to nikde žádný dorvaný, domlácený. Vypadá to slušně, no každopádně,
ať se nezasekneme a nezdržuji vás tady pohledem zvenku, protože na tom autě fakt není co. Tady není co vidět. Jediný, co vlastně jsme dělali, co byla taková muška, tak za pár 100 korun jsem měnil stěrač přední, protože měl už na jedné straně gumičku stvrdlovo, začala se trhat, takže aby to nepoškrábalo sklo, tak jsme to preventivně přehodili, jinak není co řešit. Tak. Takže kontakt na mě ještě jednou, než půjdem dovnitř, jmenuji se David, 777-028-881, jsou tam 3 sedmičky, 3 osmičky, tak a jdeme se podívat dovnitř, já to začnu třeba tady takhle odzadu. Vzadu to je na kličku, tadyhle je švihadlo, takže systém primitiv, takhle to vypadá, čistý, nikde nic špinavého, nikde nic urvaného, roztrhaného, jinak samozřejmě jsou tady izofixy vzadu, tam vidíte, takže to je takhle, tady pohled dozadu, tadyhle asi jediný podle čeho se dá poznat, že tady někdo nastupoval nebo vystupoval, že možná tady je vidět, já vám to trochu pouštím, tak to je i špína částečně, se omlouvám, já jsem si, že to je odřený a ona to je špína, takže to je jedna věc. Tady spadám do kufru, tam mám ten obal od toho stěrače, který jsem měnil, aby to nedřelo sklo. Tadyhle pohled pod podlášku. Asi to proběhneme, tu plechařinu. Jinak je tady kompresor a šťáva dokola. Je to dofukovací nouzová sada, rezervo tady není. Tam je tažný oko. A plastový dekl, tady je samozřejmě sklápěcí sedačky, tady je roletka, nebo ne roletka, ale platičko tady je pověšený na šňůrách. Teďka to tady proběhneme z druhé strany ještě v rychlosti. Klička, sedačka, Isofix. Takhle to vypadá. Tam na nohožce jsou nějaké listy, tam někdo seděl nebo tisnil si boty. Tak. Tady předek je samozřejmě v elektrice, takže tady je čudlík na to. Já tady zvenu ze sedačku, tak jak vždycky mě někdo říká, že to tady je zničený, že to schovávám papírama, tak jenom takhle si to můžete prohlídnout, jak to je hodně zničený, jak jsem to schoval těma papírama. Jo, tenhle detail. Jinak nic nečistíme, nemejeme, takhle to prostě bylo z Německa. Papíry si potom prolezeme, až si tam sednu, to vám i ukážu v detailu, tadyhle palubovku a další věci, takže jdeme na to teďka. Tak. Tady je opět záběr na ovladače, na kliku, madlo, že to ještě nestihli ani ošoupat nikdo. Tadyhle sedačka řidiče, to má, teďka to bude vidět, tady lehce na tom hadru je vidět, že to je takový jakoby zmačkaný, ale je to opravdu lehce, tady taky na tom opěradle možná to bude vidět, nebude, nevím, když tak řekněte. Tady z Německa ještě zbylý hadr, ale už jsme ho trochu zlikvidovali, nebo hadr papír, jak oni to mají vždycky. Tak, a tady si proběhneme ovladač, ještě další v autě, jak to tady vypadá. Máme samozřejmě ovládání na volantu. Takhle můžeme spolu proběhnout volant, jak vypadá, co se týče opotřebení volantu. Že je pěkný, není to, že by byl nějaký orvaný, že by to neodpovídalo kilometrům. Takhle. Tak a jsme zpátky. Tady nemáme řadičku, co je super, je ten 6-kvalt, jinak můžete se podívat na to opotřebení, ty řadící páky. A tadyhle jsou ovladače klimatizace, jejich opotřebení. A tadyhle rádio, navigace, to vám ukážu potom. A tadyhle samozřejmě máme dva klíče, jeden je vyklápěcí, jeden není. Samozřejmě originál to je to. Tak já ho jdu použít.
Nastartujeme to. Tak. A já vám ukážu teďka, když jsme se koukali na to opotřebení, tak vám takhle ukážu kilometry. Má to 36 591. No je to. Máme vyplý samozřejmě rádio, ale to můžeme zapnout, že funguje. No, co je hodně příjemný na tady z těch Yarisech, je ta couvací kamera. Tu vám zapnu. Dáme zpátečku. Nevím, jestli proti sluníčku něco bude vidět, ale takhle to kreslí ten obraz, kam zhruba budete couvat. Takže tady to je super, že u takhle malinkýho auta máte přehled, co se děje s autem. Další moji pochvalu tady ta Toyota získává za ruční brzdu, která je prostě klasická stará ruční brzda, která se nevysype. Tam může maximálně zareznout lanovod, nebo se potřebují brzdový pakny nebo destičky, ale brzda bude pořád fungovat, což je super. Tadyhle je nabíječka, USBčko. Co se týče ovladačů, tak to je asi tak jako všechno, ono tady zase toho moc není. V tom autě je to prostě jednoduchý auto a přesně v duchu, jak zněla zakázka, prostě tohle auto je na to, aby bylo jednoduchý, primitivní, aby co nejdýl vydrželo fungovat. Tak, jdeme tady na to. Tadyhle máme klasický palubní sešit, kde máme uskladněný doklady, kde máme uskladněnou servisní knihu. Tadyhle to bylo prodaný nový, tadyhle vzhledem ke kilometrům ještě toho moc nezažilo. Poslední servis 31 934 km, takže před pár kilometrama byl udělaný servis na tom autě, což je super, samozřejmě návody a tak dále. To tady je, máme tady doklady samozřejmě německý, protože zadání znělo, nebo dohodli jsme se zákazníkem, že já mu udělám dovozovou technickou a on si to bude přihlašovat. Takže, jak jsem říkal, tadyhle je první majitel je Toyota, opravdu druhý majitel, nebo respektive první civilní majitel je paní nějaká Manuela Karin. To je tady. Tadyhle, jak jsem slíbil, máme samozřejmě COC list a tak dále, ale to není důležitý. Důležitý je tohle to, že máme už hotovou technickou, kde jsme proběhli s takovým výsledkem, takže bez ztráty hvězdičky a teďka za chvíli můžeme tady to předávat zákazníkovi. Takže přátelé, já už asi tak nějak nemám co říct, protože tady to auto za mě je prostě ve stádiu novýho auta, k tomu není co tak jako vymýšlet. Ještě se na to můžeme podívat zvenku a já vám řeknu na sebe ještě kontakt a tím se asi dneska rozloučíme a ještě vám ukážu tady to prostředí, kde jsme, že to tady je fakt pěkný. Takže telefon na mě je 777-028-881. Jak to slyšíte, takhle to vrčí, nevím, jestli to je slyšet, protože to je hodně tichý. Já vám ukážu ještě takhle Toyota s tím kostelem, který je zatím, on je trochu schovaný za stromem, ale je to pěkný, je to pěkný pohled. A ještě vám ukážu Toyota s tou poštou, protože mně přijde, že to je taky pěkný. A tímhle tím se opravdu rozloučíme. Tak, takže takhle v takovémhle prostředí jsem pro vás natočil tady to video. A jsme na návsi v kopcích Brumovska. Takže já se tady odsaď s váma loučím, přeju vám krásný dny a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, David, autoauto.cz 777-02-8881. Ahoj!